Mám tady kurník ze sendvičových pur panelů. Konstrukce je pozinkovaná takhle s nožičkama. Dělá mi pojízdné. To doporučuji spíš, že s tímhle je horší manipulace. Ale kdo to chce mít na jednom místě, tak dobrý. Automatický dvířka. Žebříček, ten se nedotýká nikde země. Tady je okno větrací. To si můžete nastavit třeba na půlku podle počasí. Jo, tady jsou vrata. Pěkně přístupný. Tady hnízda pro výběr vajec. Máme pěkně na čištění. Takhle jsou hřady, můžou se dát i, že budou ve stejné vejšce všechny. Takhle to chtěl zákazník u tohodle. No, prostě sendvičáky, všechno je oplechovaný. Dveře jsou zamykací. Tady je další okno, trochu větší. Tady potom jsou vrata, zamykací taky. Takhle pěkně to mám na 4 díly udělaný, aby to nebylo tak těžký, když je to pak plný trusu. A ty hřadla jsou jediný ze dřeva a ještě ten žebříček. Takže když pak jsou čmelíci, tak si jich všimnete. Většinou bývají tady ze spora. Jo, jinak všechno jde krásně umýt, vydezinfikovat. Jo. To superový materiál, no. Si myslím, že to je hodně trvanlivý. Že ten kurník vám vydrží fakt dlouho. Takže kdyby někdo chtěl na další sezónu 2027, tak mi můžete psát a vyrobíme.